Švýcarská firma našla nový způsob ukládání elektřiny. Italské Lamborghini představil svůj první hybridní vůz. Indie s pokusem o přistání na měsíc neuspěla a vědci našli dosud nejstarší fosílii živočicha. Zdravím vás, přátelé, já jsem Parky a tohle to je tip týdenní informační přehled, čili úterní zprávy, ve kterých se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na ně. Švýcarská společnost EnergyVolt přišla s originálním řešením, jak ukládat elektřinu z větrných a solárních elektráren. Jde o obří věž z betonových závaží a jeřáby. Mechanismus se tedy podobá vodní přečerpávacím elektrárnám. Věž z betonových závaží je 150 metrů vysoká, tedy asi jako 35-patrový mrakodrap. Skládá se z velkého počtu mnohatunových betonových závaží. Když jedou připojené solární nebo větrné elektrárny na plný výkon, zvedají jeřáby betonové bloky nahoru. V noci, když slunce nesvítí, pak bloky pomalu spouští dolů a ty vlastní váhu vyrábí elektřinu. Systém je podobný jako u vodních přečerpávacích elektráren. Sloužit může tam, kde voda chybí, například u solárních parků v pouštních oblastech. Firma se již dohodla s mexickým výrobcem betonu Cemex a indickou Tata Power Company na vybudování první testovací věže. Podle agentury Reuters získala firma v srpnu investici asi 2,6 miliardy korun od japonské firmy SoftBank, která je mimo jiné i spolumajitelem alternativní taxislužby Uber. Ukládání energie z obnovitelných zdrojů, které mají velké výkyvy produkce, je nyní velkým tématem energetických firm, například v Německu, které se odklání od jádra a postupně i od uhlí. Italská automobilka Lamborghini představila svůj první hybridní vůz, který dostal jméno Sian. Oficiální premiéra nového Lamborghini Sian je sice naplánována až na autosalon ve Frankfurtu, italský výrobce se však nakonec rozhodl odhalit vůz ještě o týden dříve. Nový model Sian si totiž přivlastňuje hned dvě důležitá prvenství. Jedná se totiž o první hybridní model v historii firmy a současně je i nejvýkonnějším produkčním vozem automobilky. Uprostřed stále najdete atmosféricky plněný 12-válec o objemu 6,5 litru, ovšem poprvé mu pomáhá také elektrická soustava s elektromotorem o výkonu 34 koňských sil. Systémový výkon tak činí 819 koní. I díky pohonu všech kol zvládne stovku za 2,8 sekundy a zastaví se na elektronicky omezených 350 km v hodině. V zadní části pak stojí za zmínku ještě číslo 63, které po obou stranách zdobí nezvykle tvarované karbonové křídlo. Tato číslovka označuje počet majitelů, kteří si budou moci tento skvost koupit. Každý z nich přitom musel z kapci vytáhnout minimálně 83 milionů korun, a to bez započtení prvků z individualizačního programu ad personam. Výsledná cena každého kusu tak musela být podstatně vyšší, ovšem i tak už má každý exemplář svého majitele. U aut ještě zůstaneme a povíme si něco i o novinkách značce Porsche a Bugatti. Porsche totiž představilo své první elektrické auto Taycan. Jde o čtyřdveřový sportovní sedan, který je nakonec vzhledově téměř totožný s konceptem Mission E, které bylo předvedeno před 4 lety. Tvarově je podobný čtyřdveřovému modelu Porsche Panamera a jeho největší konkurencí na trhu má být Tesla Model S. Obě auta jsou podobně výkonná, zatímco nejsilnější sedan od Tesly ve verzi P100D má výkon 762 koní, Taycan dosáhne ve speciálním režimu Overboost taktéž výkonu až 762 koní. Porsche ale slibuje, že vyřešilo obvyklý problém se zahříváním baterií. Především díky tomu, tak čtyřdveřový Taycan stanovil rychlostní rekord na známém okruhu Nürburgring, který zvládl za 7 minut a 42 sekund. Taycan má kromě vzhledu a výkonu naději na velký úspěch i díky řadě inovativních technologií. Tou nejdůležitější je fakt, že jde o první auto, které má 8-voltový rozvod pro dobíjení místo dnes obvyklého 400-voltového, což umožní rychlejší dobíjení. Taycan při nabíjení zvládne až 270 kW, na dobití o 100 km by mu mělo stačit jen 5 minut, z 5% na 80% pak 23 minut. Přesné ceny pro český trh ještě nejsou známé, prodávat by se ale mělo za cenu 3,9 milionů korun u verze Turbo a za 4,8 milionů korun u verze Turbo S. S překonáváním rekordů nezahálelo ani Bugatti, které se tak stalo první automobilkou světa, která pokořila rychlostní hranici 300 mil v hodině. Společně s Top Gearem posledního půl roku pracovali na přepracovaném modelu Chiron, které dosáhlo na testovací trati rychlost 490 km v hodině. Bugatti sice tvrdí, že má nejrychlejší produkční vůz na světě, avšak auto bylo speciálně upraveno, což na celý rekord staví malý otazník. Auto bylo prodlouženo o 25 cm, přišlo o zadní křídlo a zadní partie jsou zcela přepracované.
Nové je i pak uspořádání koncovek výfuku. To vše jen kvůli aerodynamice. Nyní se tak můžeme těšit, jak na tento rekord odpoví konkurence švédský Koenigsegg. Na měsíci se stále podařilo přistát jen třem zemím – USA, Rusku a Číně. Indie, podobně jako nedávno Izrael, bohužel také neuspěla. Indická mise na měsíc se pravděpodobně nezdařila poté, co pozemní řídící středisko ztratilo spojení s přistávacím modulem Vikram, který měl dosednout na lunární povrch. Indie ztratila s modulem spojení ve chvíli, kdy se nacházel asi 2 km nad měsíčním povrchem. Modul dopravila k povrchu měsíce sonda Chandrayaan 2. Podle přímého přenosu z vesmírného centra ISRO indičtí experti celou situaci analyzují a snaží se komunikaci s modulem, který je nezbytný pro úspěch mise, obnovit. Modul vážící asi 1,5 tuny měl dosednout v oblasti jižního pólu. Oblast jižního pólu je pro přistání velice nebezpečná a dosud se o podobnou akci nikdo nepokusil. Modul měl na měsíci vysadit lunárního robota, který se měl zabývat chemickou analýzou vzorků. Neúspěchem skončil letos v dubnu také izraelský pokus, když sonda Bereshit nedokázala dokončit přistání na měsíci. Indická mise měla zkoumat krátery, které by podle propočtů mohly obsahovat až 100 milionů tun vody. Vědci se domnívají, že by měsíc mohl sloužit jako zásobárna vody pro budoucí mise do hlubokého vesmíru nebo na Mars. Komplikace během přistání znepokojily také NASA, která chtěla indická data využít pro svou misi Artemis, která má na měsíční povrch v roce 2024 přivést lidskou posádku. Že se o měsíc v posledních letech zajímá čím dál více zemí a institucí, je evidentní. A stejně je na tom i Suzuki. Zařízení vývojového oddělení automobilky totiž poslouží k testování přistávacího modulu. Kromě toho má automobilový výrobce na starosti vývoj skeletu a také nohy přistávacího modulu a jejich odpružení. Při vývoji se bude počítat i s možností tvrdého přistání. Všechny části proto musí být důkladně otestovány i pro tuto variantu. Projekt Hakuto R je průběžným výsledkem již 10 let trvajícího úsilí spustit komerční lety na měsíc. Prozatím jsou v plánu 2 lety. Ten první, naplánovaný na rok 2021, má za cíl měkké přistání lunárního modulu na měsíčním povrchu. Při druhé misi se v roce 2023 na měsíc dostane i průzkumné lunární vozidlo. V obou případech zajistí start ze Země raketa Falcon 9 soukromé americké společnosti SpaceX. Projekt Hakuto R má za cíl stát se základem pro pravidelnou a levnou dopravu materiálu mezi Zemí a měsícem. A vědci objevili v Číně dosud nejstarší známé pozůstatky živočicha, který žil na planetě před 550 miliony lety. Tvor, kterého nazvali Ilingia spiciformis podle jihočínského města Iling, poblíž kterého se fosílie našly, byl nejspíše pradávným předchůdcem kroužkovců a člnovců a připomíná dnešní mnohonožky. Čínští paleontologové popsali svůj objev v časopise Nature a označili jej za průlom ve výzkumu evoluce nejstarších forem života na Zemi. Podle týmu paleontologů je nález fosílií významný i proto, že se našlo celkem 35 pozůstatků téhož živočicha, a to nejen jeho tělesné schránky, ale i stopy jeho pohybu. Z nich odborníci vyčetli, že šlo o červovitého tvora dlouhého necelých 30 cm, složeného zhruba z 50 článků. Tento souměrný tvor byl schopen pohybu a reagoval na okolí, protože některé otisky vypovídají o tom, že se živočich na dně oceánu pokoušel uniknout hrozbě. To by mohlo napovídat, že už měl vyvinutý nervový systém. Objev fosílie pro vědce představuje vzácný pohled do formování živočišných druhů v období Ediakar, tedy v době před 635 až 542 miliony let. Organismům z dob mladších předprvohor, které jsou dvakrát starší než nejstarší dinosauři, se pak souhrnně říká ediakarská fauna. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavý odkazy. Tak tohle bude všechno, já jsem Parky a těším se na vás zase u dalšího videa. Čau.